Jako nevím no, jestli se někam... Tak se prý někam dostanem! Dobrý a dneska tady máme po dlouhý době zase další pokračování illogical Minecraftu, tentokrát teda pátý díl. Jo, já osobně bych netušil, že tolik dílů vyjde, ani bych nečekal, že vyjde fakt ještě jako další po dlouhý době. Ale ano, vyšel další díl, další part a díky bohu za to, protože jako přece jenom vám se ta mapa líbila, co tak vím, jako většinou se vám tyhle ty mapy líbily. A jako jsem rád, že aspoň můžu prostě natočit další part, takže aspoň pecka, že jako jo, jsem celkem dost vyravej co si pro nás dneska připravej, jestli mi z toho dneska odbouchne mozek nebo jako ne, ale protože vím, že u minulých dílů mi, to mi skoro odbouch mozek, tak se obávám, že mi asi odbouchne i tady, ale nevadí, uvidíme, jak to dopadne, nicméně pokud se vám kolíbit, nezapomeňte hodit like, když by byl třeba tisíc lajků, like, byl by to vážně peckový a jdem se do toho vrhnout. Takže jo, co a jak máme teď komu dělat, máme tady samozřejmě na začátek zase button. Jo, In this map, pressing wooden buttons is wrong. Dobře, říkají mi tady, že zmačknutí dřevěnýho uh, dřevěný tlačítka je špatný, dobře. A počkej, on mi píše, že I already told you, stop. You won't pass like this. OK, takhle neprojdeš. It's useless. Prej mi říká, že to je zbytečný. Schválně, zkusíme znova. This is the last time I tell you to stop. Už je to naposledy, co mi říká, abych přestal. OK, ještě ne. OK, OK, I will ignore you then. Takže od teď mě bude ignorovat. OK. Schválně to zkusíme, jo? Zkusíme jeho trpělivost. Tak prej asi jo. Asi jo. Takže musíme najít asi nějakou jinou cestu. Schválně. Mě zajímá třeba, jestli náhodou nemůžeme, jestli tady je nějaká skrytá cesta, třeba někudy nejde, třeba, že bychom se mohli někam jako dostat, protože přece jenom mě je to přijde jako, že by to mohlo být něco podobného. Eh, co to je? Fish is friend, fish. Fish is friend, not food. What the fuck? Jako nevím, no jestli se někam. Tak se pro někam dostanem. OK. By mě zajímalo, co tady to. Wrong button detection. Aha. Jo. Počkej, takže my jdeme tam jak pětce, jo? Hm? Zajímavý. Tak já počkej, já si budu držet shift, protože přece jenom nikdy nevíte, co se vás, na, na vás tady může jako najednou přichystat, přece jenom kdyby tady byla děura, tak asi jako bych jako ne, nepřežil, to by bylo jako pěkně na prd. známe se, já a parkour, že ano, uh, aha, hm, tak tady to končí, no, tak to je jako, že dead end, nebo já nevím, jako, ale ne, tamhle nahoře je žebřík, takže nahoře se musíme nějak dostat, OK, nějak jsem to přeskočil, mám se dostat tamhle. OK, tak, takhle bych to teda jako neviděl. Schválíme tam teď momentálně přeskočit. Jenže já teďko nevím, kde je ta, kde je ta děura. Počkej, počkej, počkej. Uh... přesně, tady je ta děura. Uh, OK. Já můžu se dostat sem, jo. Může, aha, hm? mám se mám dostat někam sem, jo, ale prostě já teďko momentálně nevím, co a jak mám. OK proč je tady sakra tohleto, proč je tady sakra ten redstone, takže tady bude, evidentně bude blok, na který bychom teda mohli jako nějak skočit, jenom mi řekněte sakra, jak se na ten blok mám dostat, protože sorry, já vůbec nevím jakoby, co a jak, tady rozhodně vím, že je děura, tam se dostat nemůžem, jenom by mě fakt zajímalo, jak se máme dostat na ten blok, když on je jakoby, no on vejš, víte co, prostě tam se nikam dostat nemůžu, jak se tam sakra mám dostat, hej? mi ještě. Hmm, sakra? E, ještě mě napadlo, že bychom se možná mohli dostat na tu pětku ze předu možná nějak. Protože. Je. To byla zrovna ta těubra, zrovna když jsem se zastavil, vážně. Takhle. No, nice. Funguje to. A vážně, tady je blok. Nice. E, kam dál? Mám se dostat sem nahoru? Oh, oh jo, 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 jo. Mám se dostat sem. Sem teďko. Tady máme redstone a se můžem nahoru. OK. Tady máme další redstone. Tady máme žebřík. Ne žebříkovej parkour vážně. Dobrý, ale dostal jsem se nahoru, takže jsem se. Možná trošku zlepšil. Ne, kecám. <laughs> uh, redstone máme další tady. Hm? Jo! Hele, jsem dál, nice. Kráso, docela se divím. <laughs> uh, dobře, zase žebříkový parkour, který úplně totálně nesnáším. Takže. Ne! Proč tam musí být ta kriplodní věc? Yes! Dobrý. Wow, dobrý. Uh, jsem tady. OK, musíme se dostat dál. Dostaneme se tudy dál, dobré. Uh, a co dál? Kam, kam, kam dál? Hej. Někde, že bych tady třeba našel Redstone další, nebo. A? Button! Jo! Překonal jsem, že říkají pár kurboha. Dobrý, tak co tady máme? E, jo, takže zase dřevěný button, takže. Nebo počkej, to je shulker box. Co tady máme napsáno? Don't give up pressing the button! Dobrý, nemáme se vzdávat, ne, nemáme to prostě vzdávat tady tohoto mačkání, tohoto tlačítka, takže. Budeme to prostě furt jenom mačkat, pohodka, pojď. Jasný, prostě už jenom ta mapa nedává smysl to, že momentálně tady prostě furt tla, mačkáme podělaný tlačítko a... A najednou nás to portne. Sakra! Mindfuck jak svin. No jasný, že level idea inspired by Diamond Dater 2000, nějaký cápek, OK. Jo, tady se dál dostat potom nemůžem, to je docela zajímavý. OK, co tady máme? Máme tady nějaký... Jo, a už se můžeme dostat. Máme arrow, dobře. Počkej, takže tady máme nějaký věci, tohle bych měl asi otevřít za prvé, ano. A tady v tomto jsou nějaký věci. Dispenser, tam má redstone. A... Čestky tady mají ten arrow. Tak schválně, co to teda dělá? Tady máme next level. Never press wooden button on this map. OK. Hmm, jako kdyby mi to nikdo neříkal, že? Ok, taky nic. Uh, je, sorry, to jsem nechtěl. Uh, tady to? Taky ne. Tak, hej lidi, já teda nevím, jaký mám teda button zmáčknout. Uh, redstone a arrow máme. Co mám sakra dát, aby se to splnilo? Mám třeba dát tady ten Redstone? Můžu ho pokládat na něco? Nemůžu. Hej, co s tím sakra mám ale tím pádem dělat? Já, já vůbec nevím. What Hej, hey, jako co to sakra je tohoto? Tohoto já můžu zničit, to je pecka. Můžu se kouknout schválit i za to. Tam jestli náhodou není nějaký button z extra secret zase. Vypadá to, že není. No tak my myslíte, co mám sakra dělat? Čiž mi napadla jedna taková věc, která se taky občas dává jako do těch map, co si pamatuju, že taky to bejvávalo. Že si schválněte náhodou nějaká šedivá blbost, která prostě uh, není vidět, jenom jenom přes ní musíte přejít právě tím, uh, právě tím tlačítkem. Takže co s tím mám sakra dělat? Light gray glass pane. Uh, tlačítko, bude to fungovat? Nefunguje to mě by celkem zajímalo, co s tím jako mám teď dělat. Nebo jestli to mám někam položit. Počkej, teď to jsem asi neměl zavřít, že jo? Ale očkat, next level, kde je next level? Tady mám next level. Tak já nevím lidi. Co máme sakra dělat tady s tím boha? K čemu mi je ten podělaný glass pain? Nebo ti můžu něco ničit? Nemůžu, vůbec nic! Co se stalo? To že jsem vyhodil ten glass paint, tak najednou to funguje? Co jako fakt jako nechápu, co to je za levely, ale dobře no. Takže máme tady tohleto, máme tady item frame, máme další level, který se jmenuje Bubble Wolf's Place Level, dobře. A tady máme teda tlačítka, který teda nefungují, dobře. To už víme teda dávno, tady máme čestku, ve který jsou batny. A zároveň teda tlačítko nějaký jedno, takže si myslím, že to, to jedno právě asi bude fungovat. Právě na táhle, ten diamond. Uh, tak to schválně jdeme zkusit, uvidíme co a jak, jestli to bude fungovat nebo ne. Já se schválně zvědavě, jestli to fungovat bude, protože já doufám to, že bude. Schválně. Aha. To je jenom teleportační tlačítko, nebo cože? Prosím. Prosím, ať to funguje normálně, hej. Proč to nechce Aha. Proč to nechce fungovat, bože? Tady jsem přeskoč, nice. Prosím, nebo počkej, zezadu, zadu? Zkusíme, ne, ty, tyhle ty batny nefungují vůbec, dobře. To mě furt portuje! Vážně. Ze spoda nic není, tak já nevím. Ještě jsem právě si říkal, jestli náhodou není něco ze spoda třeba. Ani tady není nic ze spoda. Tak co budeme dělat? Já nevím, jestli to wooden button teďko funguje, nefunguje. Bože, e, nemám u sebe třeba nějaký předmět zase. Nemám, jenom ty butny mám. Mi to vysvětlete, to ten druhý. Funguje nebo ne? Hm, taky nefunguje, no, Krása, díky. Mě neříkejte, že to má fakt jednu vlastnost. Po třetí jsem to zmáčknu po třetí. A najednou to funguje. Chápete to? Já to nechápu prostě. VTF, teď tady mám batny ještě, dobrý. Uh, to by mě celkem zajímalo, jak se vám dostat tam do na ten, na ten plate. Možná tam budu muset něco hodit. Možná tam budu muset hodit ty batny. Tak tam hodíme batny, jo, schválně. Neudělal to nic. Co tady v tom? Shulker boxu nic. Hlavně, kam mám sakra jít? To mi sakra jako vysvětlete, to jako teďko momentálně fakt nechápu. Lidi, jako co teďko? Kosoráč, tady prostě nic není, já nevím jako co tady mám hledat. Čuště na to. Prostě ty věci se tam tam naházela prostě ani, ani prd. Ou. Aha. Tohle se celý otočilo. Kde jsou věci, hej? Dělám se graci, ale počkej, že je z toho teďko jako že parkour, jasný. No, tak počkat. Musím se dostat nahoru až. A ah, boha. Nice. Teďko se dostane sem. Hmm, krása. To se mu se jako nepodařilo. Tohle ty shulker boxový parkoury nejsou tak špatný jak se zdaj, jda, vem se na druhou stranu. Jako teda aspoň pro mě, já mám teda daleko radši, než třeba podělaný žebříkový parkour, to je, to je, absolutní, absolutní, uh... jak to říct, no prostě je, to o ničem. Pro mě aspoň teda, já žebříky nesnáším. Ježíš Maria, jak se tam mám dostat, boha? Mně přijde, že ty, ty uh bloky jsou tady udělané přesně tak, aby se tam jako nedostal. No, hlavně kdybych já ještě třeba zrychlil třeba, že jo, tak by se tam možná teprve jako dostal, ale takhle se jako nikam nedostaneš, hej kámo. Co? No, vidíte to. Nice. A teď se musím dostat tamhle, jasný. Tamhle nahoru, no tak to potěž pán To ještě jako uvidíme, jestli se tam, no, nedostanu se tam. Uh, yes! Dobrý! Teďko se musíme dostat sem? Sem? Ne! Proč už jsem tam byl? Jo! Uf, dobrý, tak jo, dostali jsme se dál. Level Idea by Player gamer 123 Chen. Ok. Uh, Máme se dostat jenom tady k tomuhle tomu To ne? Samozřejmě, že ne. Prej, really? Někdo k tomu napsal? Uh, kam jsem se to sakra dostal? Boha. Co teď mám jako sakra dělat, abych se sem odsud jako dostal? Tohle vypadá jako pěkně na prd jako, no počkej, možná. Tak, prej taky ne. Jo. Jo, co teď? Uh, trošku jsem v hajzu. <laughs> jako fakt mi řekli, že kdo mám sakra hledat nějaký button tady. Dole jsem tak nějak plus-minus jsem to prošátral, ale přijde mi, že to bude spíš někde schovaný, asi spíš u někde u těch dveří, si myslím, ne? Co je to tady pod tím? Čkat? To je button? Fakt, že jo? Super no, jenže on je jenom nějakou určitou časovou sekvenci to si dělá jak zeměl graci, ne? Pojď! Nice! A teď si vyber. Uh, wooden button je prý špatný, ale... Uh, já ho zkusím. Dobrý, mám to správně. Je yeah, další parkour jo! What? Na červený bloky nesmím šlapat. Aha, podebnou je button. Nevím, jak ho zmáčknout. Nikdy jsem ho zmáčknul, ne? Ono to nefunguje. Vtf, co to zase je? Kdo to zase vymyslel? co by bylo, jako kdybych vyskočil třeba jenom na roh toho bloku? Prostě, že bych vyskočil... Aha, takže to, to funguje. Jo, ale to by já bych musel být v pohodě a neskočit na nějaký jiný věci. Uh, nebo ne, jestli si říkal, jestli tam náhodou není nějaký blok ještě jako navíc. Není tam žádný blok, bohužel. Navíc, Ježíš Maria. Prostě je dobrý, že když, no, když nestoupnete celý blok, tak vás to jako by nějak nezaznamená a úplně vy v pohodě, jež poděluj, vy v pohodě, můžete prostě být takhle na tom brohu, což je v pohodě. To je, to asi jako nejlepší věc, co může být takhle s těma že to můžete takhle ochcat. Jenže. Nejhorší, je, když vy ani tohle to neokážete dát. Jo, takže tady máme redstone. Dobrý, jsem na redstoneu. Můžeme jít pokračovat dál. Hm, jenže to bych se musel trefit prostě na ten růžek podělaný, že jo? Já už to dělám momentálně teda... Hm. Takhle to přesně nedělám, ano. Já to dělám úplně jinak, dělám to takhle, no. Nik tam se byl na rohu, tak co děláte? Předpokládám, že nesmím stoupnout ani na zelenou. Jestli to tak je, tak mi fakt asi jebne. Podle mě ne. Zkusíme to. Můžu. Ale wooden button bude špatný. O co? Já na ten wooden button šmatat nechci. Se mi jako přestává líbit tohleto. Nejde někde nějaký tajný, mě ani nejde nenapadá. Aha! Mu nejde zmáčknout! Protože z druhé strany. A pak mě zabije. Jako fakt nevím, kdy bych měl tady hrát nějaký button. Schválně, že jako, že bych mohl nějak jako takhle spadnout dolů. A někde ho najít tady třeba. Ještě, ještě níž. Oh. tak ne. Teďko fakt jenom stačí prostě. Oh. oh. mám to zmáčknutý. Pohoda. Tak, co tady máme dále? Česce nic není. Tady vypadá to, že v inventáři teda taky nic nemám. Ani na sobě, další button, který nefunguje. Jo, há, jich tady je víc. Ještě mám tady jeden. OK, nefunguje z nich ani jeden. Co the jak mám zmáčknout ten, nebo jak mám prostě sehnat čudlíky, když jsem prostě v místnosti, kde nejsou žádný čudlíky, kromě těch čtyřech. A... Jako, co dál? Nic, ta... aha, počkej, tam zatím je co je. Tam zatím je button, okej. Okay. Který nefunguje. VTF? Vidíte to? V Česce se najednou objevil nějaký papír. A já ho evidentně musím asi všechen sebrat. No ale jak to mám udělat sakra tak rychle? No tak. To nejde tak rychle. Ježíš, Kriste. Aha, je tam věc schovaná. No, další sklo, který byl název Fromy. Dobře, v tomhle levelu musíme co dělat, sakra. To bude zajímavý. Level idea by O je D Gaming. OK, nebudu ani mluvit už. OK, máme tady Redstone Torčku, Oak Sapling, Redstone Repeater, Redstone a Sticky Piston. No hmm, to bude zajímavý. Sem bych dal asi nejradši Oak Sapling, který teda tam bohužel nejde. Tamhle máme jako doufám, že... Ne, není fungující, škoda. Jakože, že bychom se rovnou někam portli. Jenom mě zajímá teda co jako s tím koněm tady mám jako dělat. Mám ho jako zabít nebo co jako, možná z něho získám nějaký věci, možná by mohli získat věci. Třeba ale, nějakou, nějakou kůži, že jo? Zkusím ho schválně zabít, uvidíme co a jak to, jako jak to dopadne, no. Pojď, dělej, umři. Hmm, ale nespavil se nic, takže tady to, tady to, to sice cesta nevede. Co tady? Máme tady button, Máme tady ovečku. Z ovečky bychom možná mohli mít nějakou vlnu. Tady máme prasátko, jasný. A tady máme, vůbec nevím, co to sakra je. Tady máme finish map. Jako vážně. A přes celou obrazovku se mi ukázal. sometime it's uh, illogical, nebo co tam bylo. Lidi my jsme to dokončili. Konečně! Jo! <laughs> Abyste věděli, 45 minut to tady natáčím. Prostě nechci nic říkat, ale Soráč, tak nějak by jakoby... Už mi z toho trošičku odpadal mozek, protože už jsem fakt byl totálně mimo. Takže jo, já myslím, že pro dnešní videjko to stačí, doufám, že jste si videjko užili. Doufám, že už další mapa nebude, protože už mi fakt jako z toho docela dost hrabe. A my se uvidíme někdy příště. Tak jo,